Čus, já jsem tam další videjka a dneska tady máme tak trošičku úplně něco jiného. Pro ty bystřejší z vás možná víte, že na internetu frčí takový ten menší trend, nebo konkrétně na YouTube frčí takový ten trend reakce na Reddit mýmy. Zmund mi začal hučet, abych začal taky točit nějaký Reddit. Tak jsem si tady našel takový menší subreddit s názvem Reverse Animal Rescue. Říkal jsem si, hele, jsou to zvířata, bude přiláká to lidi a zároveň je to docela dost vtipný, co jsem se tak koukal. Je to prostě dělaný ve stylu, že máte zvíře, když ho chce někdo zachránit od někud, tak to někdo natočí a jenže ono se to potom obrátí, jakože prostě se to video otočí a máte to pospátku. A co jsem se tak koukal tady na pár těch videí z toho, tak je to docela dost vtipný, že jsem se fakt celkem jako smál jenom, jak jsem to viděl. Pokud se vám to bude video líbit, tak nezapomeňte hodit like. Dáme si tady nějaký ten menší goal, protože přece jenom je to nějaká ta reakce na něco, co jsem ještě na mém kanále teda nedělal, takže by to, nevím, jestli to bude nějak jako lidi brát. Takže pokud tady bude například 800 lajků, udělám další díl a jo, jdem se do toho dát. Tady máme zrovna momentálně... to si děláte srandu, ne? Tady zrovna videjko, počkej, já to dám od začátku, aby jsme to měli konkrétně úplně na začátek. A máme tady nějakýho psa a pána, jak mu evidentně sundával nějakou lahev z hlavy, jo, ale ono, když se to teda dá pospátku, tak on mu ji tam prostě rve. Neříkejte, že to není vtipný, prostě ten pes tam potom s tou flašou, jako je to vtipný, ale zároveň je to hodně smutný, že prostě potom vidíte jak ty zvířata, jak se prostě do toho chytějí, prostě třeba tohoto já občas nechápu i v moři, když máte prostě takový ty držátka na plechovky, takový ty plastový, máte třeba ten sixpack, že jo, na ty plechovky od piva, tak tam máte vždycky takový ty držátky, držadla plastový prostě a viděl jsem prostě několik různých zvířat prostě v moři, jak jsou do toho chycejí, což je pěkně jako dost smutný, no. OK, tady máme My Cat Love Europe was in my... to je dost hnusný. Já se hodnou dál, mám tady něco dalšího. Jo, záchranáři zachraňují psa, který je evidentně na nějaký ledový kře a oni ho tam takhle nechávají, chudák, to si děláte srandu, ne? Hej, to je třeba docela dost hnusný, abych se taky přiznal. Oh my god, tohoto nehodí. Filling in a pothole, ok. Máme tady nějaký, asi Indy, ok. A máme tady kozu nějakou, ne, počkej, oni drží toho kluka, kluka tam dá, oni toho kluka tam narvali taky, to ne, počkej, to tím dostává spíš to, jak tam dají toho i kluka, ty začneš toho kluka tam a rvou ho tam přímo do té děvry. Dobře, co máme tady, stabilizing the fountain, ok, mám tady nějaký štěně. Juj, ono bylo pod nějakým domem. Ne, nedávejte ho tam. Nedávej, ježíš, proč ho tam? To si, ne. To, lidi, já na to koukat nebudu, tohoto koukat fakt nebudu. OK, tady zase, jo, zase tady nechávají nějaký, jaj. Bože, to je fakt až hnusný, ty krása, to fakt jako reagovat asi bych neměl, nebo já nevím. Ale ok, no dobře, jenom se kouknu na další. Tady koukám, že teďko nějaká holka asi odmaturovala a dostala za to štěňátko. Jenže zlej její přítel jí sebere štěňátko a ona z toho začne bulet. Tohle je třeba vtipný, jako. A ten její táta asi evidentně jde po etapě, jo, seberovití, co to sakra je, boha. Čuž to na něj, jak prostě dají pusu, ne, a prostě, a hej, pojď sem, dej mi to štěně, rozluč se s nima, ne, neber mi ho. Ježišmarja, tak já jsem fakt jako asi zlej, jo, já jsem fakt zlej, toto není dobrý. Tady teďko máme další post, kde máme, že prej sadistický hasiči v Číně chtějí udělat eutanázii psovi. OK, to co sakra bude? Počkej, oni je teďko berou? Okay, ne, oni ho fakt teďko jako strčí do záchoda, ne. Lidi, já na tohle koukat nebudu, to je hnusný, oh my god, to ne, to děláte srandu ze mě. OK, třeba tady ten post je třeba celkem jako vtipnej, protože tady je napsáno, že chlap tady zahradničí a jak si vezme malýho kolouška, který ho chce zasadit na zahradě, doufajíc, že z něho vyroste nějaký velký jelen, jako. To je zase vtipný, jako to prostě tam bohouší pomaličku, ale je to prostě, bože. Tomuhle by se neměl nikdo smát, bože, takovýmhle věcem, když tam máte prostě, že třeba, nevím, někdo prostě tejrá, ne, že v uvozovkách tejrá prostě nějakýho psa, i když to prostě tejrání není, oni ho zachraňují, bože, ale prostě, jako, to není vtipný, bože. Třeba tady ten post je taky vtipný, že tady máte prostě nějaký dítě, který nutí dva krocany, aby si dali pusu a prostě aby se oženili, prej evidentně, akorát oni se prostě rvali jenom, takže on je prostě v fozovkách jakoby uklidnil, ale což na to prostě jak nutí, dělej si pusu, to je vtipný, to se mi líbí třeba, to je fajn, ale některé ty posty, ty jsou fakt jako dost špatný, abych se přiznal, no jako třeba tady teďko, jo, tady vidíte třeba, že tam něco s liškou, prostě, že ji úplně zatahává, úplně někam do hajzlu. To už fakt vtipný není. OK, jelikož mi to prostě tam to už trošičku fakt přišlo divný, že bych se měl fakt jako smát tomu, jak někdo ubližuje nějakým zvířatům, tak jako fakt ne, tomu se smát nebudu. Já nejsem takový ten člověk, který by byl fakt jako v tomhletom špatný. Tak jsem se rozhodnul změnit ten subreddit na perfect timing, což je v podstatě takový subreddit, kde máte prostě fotku, ve který prostě vidíte, že se třeba občas něco stane a prostě v pravou chvíli to je vyfocený, tak se koukneme na nějakých pár obrázků na tohle. Třeba tady vidíte teďko obrázek, kde máte prostě kachnu a holka evidentně prostě ukazuje na tu kachnu takhle a úplně v pravý moment, těsně před tím, než ona jí ta kachna kousne, je to vyfocený, což je celkem vtipný, musím říct, a nechtěl bych vidět tu holku, která bude potom za chvíličku řvát, protože jí to evidentně asi bude bolet. Já konkrétně bych to taky teda nechtěl, no. Tady máme nějakou svatební fotku, koukám, a jak vidíte, tak evidentně ta ženská, jak si chlapovi padá z jeho náruče, ale hned za nima je nějaká řeka. Hej, tohle bych fakt jako nechtěl. Nechtěl bych být ta holka, fakt bych nechtěl být ta holka. Si jenom vemte, že vy jste na svý svatbě a už se vracíte prostě z toho obřadu a najednou prostě to pod váma prostě podklouzne a holka vám spadne do vody. Asi máte celý zničený den, co? A nebo když máte prostě svatbu a chcete si udělat krásnou fotečku a v tu ránu za váma někdo skáče do vody. Můžete mi sakra říct, jako, kdo tohle to dělá? Já totálně nechápu, ale je docela dost vtipný, jak tam ten chlap prostě jak ta poza tam, WTF. Ale tak tohoto je docela dost creepy, abych se přiznal. Čuštá tu holku, jak dělá ten ksicht, prostě. WTF? To jako, já nechápu, co to ta ženská dělá, ale prostě je to fakt dost creepy. Fakt creepy je to. Wow, ne, lidi, to si děláte legraci. Tady ženská evidentně nese dort s nějakýma svíčkama, který teda nevím, nejsou asi zapálený, což je divný, ale čušťá tu ženskou na ty její vlasy, evidentně prostě zapálila špatnou věc, zapálila si vlastní vlasy místo toho, aby zapálila ty svíčky. Celkem teda šikovná ženská, bych se přiznal, ale tohle bych fakt jako nechtěl zažít, nechtěl bych být v její situaci momentálně. Znáte takový ty obrázky, že prostě máte tam napsáno, že jako takový to vyfoceno těsně před smrtí? Tak to je konkrétně tadyhle ten krokodýl, čušťa něj, prostě těsně před smrtí, vyfoceno a během dá se docích třeba 2 sekund prostě se do vás zahryzne. Jo, to bych fakt chtěl tohoto zažít, opravdu hodně moc bych to chtěl zažít. Znáte to, že si chcete udělat občas fotku se svým tátou, prostě nějakou hezkou fotečku a tady chlapec si chtěl udělat fotku se svým tátou, když momentálně byl na takovém tom vodním lyžování, pokud se nevěděl, jestli to je ono, podle mě vodní lyžování, nicméně chlap to trošku nevybral, trošku jak si padá, no takže mi tam jenom kluk takhle jo dobrý, mám se ještě dál usmívat nebo co? Lidi, to si děláte srandu, čučte na to, prostě evidentně chlap vyzvedával kluka ze skútru a on ho fláknul do kulí. To si děláte legraci. Čušťány, prostě Kámo, nechtěl bych být fakt v tvý situaci. Fakt ne, fakt bych nechtěl být. Znáte takový ty mýmy, jak tam máte napsáno, že you had only one job? Tak tady chlap se evidentně chtěl kochat tím, co uvařil, a jeho prací bylo jenom ukázat to jídlo na tu kameru. Jenže on je dement a to jídlo mu prostě spadlo z té pánve, nebo od někud, já nevím, co to je, jestli je pánev, nebo jestli to je nějaký hrnec, prostě, ale to jídlo mu z toho vypadlo a nepochlubí se ničím. Seš prostě dement, kámo, seš dement. Au, tak tohoto je docela dost pro mě nechutný, já nevím, já nemám rád moc, jako když vás pes třeba volizuje, mám třeba velkýho psa doma a když mi volizuje ruku, tak to fakt jako nemám rád. Nicméně, co tady koukám, ta holka se prostě chtěla jenom vyfotit s nějakým tím pejskem. A u toho samozřejmě ještě takhle vyplázal jazyk, aby se neřeklo, že prostě jo, já budu sexy, vypláznu toho jazyk. No ale pes to zachytil a taky oblíznou taky. Fakt bych si nechtěl dávat jako francouzáka se psem. Fakt ne, kámo. Fakt bych nechtěl. Toto je pro mě dost hnusný. Fakt bych nechtěl. No, mám tady takovou pecičku na závěr, lidi. Máme tady jelena, který uklouznul po ledě někde na řece a jako čumte na něj, jak on tam prostě, jako kdyby tam tancoval, prostě ne. WTF? Hej, ale to je docela dost vtipný, jak on tam prostě opět klouže, ne? No ok, lidi, já doufám, že se vám ta reakce na Reddit líbila, i když popravdě to, co jsme viděli na začátek, bylo celkem dost jako takový hnusný, ale nevadí, občas nějaký ty obrázky tam byly celkem fajn. Pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodit like, pokud chcete další Reddit, napište mi do komentářů a třeba něco takového natočím a uvidíme, jsem zvědavý na vaše reakce. Tak jo, mějte se, čus!